Reloge číslo 75, linky X3, dopravce České dráhy, do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břecla, Vin Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof s odjezdem 8 hodin 44 minut je přistaven na stupišti číslo 3, 7 čas. Prosím pozor, v úseku Vin Neustadt a Mirtušla je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The Railjet train number 75 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof departing at 08:44 is ready at platform number 3, North Section. Vlak Railjet číslo 75, linky X3, dopravce České dráhy, do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof s odjezdem 8 hodin 44 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, v úseku Vín Neustadt a Mirtušla je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The Railjet train number 75 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof departing at 08:44 will depart